V dnešním videu budu hrát na mojí 1v1 buildfight mapě a budu odhalovat statistiky všech hráčů, proti kterým budu hrát. Tohle je kód na mapu, připojit a hrát na ní můžete i vy a třeba se tam někdy potkáme. No a já se tam jdu teďkom připojit pro účel tohohle videa a jsem zvědavej, jestli mě tam někdo porazí. OK, napojil jsem se k prvnímu týpkovi, on mě hnedka snipnul, jmenuje se Ten z Hexagona a má na téhle mapě dohromady už 543 kg, což znamená, že tu mapu hraje fakt hodně. No a já si s ním nejdřív zahraju, až potom se podíváme na jeho statistiky, tak jo, jdeme hrát. Konečně, já jsem sice hodně nahitovaný, jo, ale nevadí. Takže jsem v nevýhodě, týpek kempí docela. OK, pode mnou, tady to jumpne, já mu dám hit, OK, myslím, sem nevadí. Je pode mnou, kde je, on používá grappler, on se grapplernul sem. Hej, ten týpek neumí moc férově hrát 1v1. OK, dal jsme mu hit za 82. Já hraju chapter 5 shotgunu, on používá furt grappler, aby si vzal high ground, ten se nepoužívá takhle ve hře přímo, WTF? Hej kámo, jako tenhle ten týpek podle mě nebude mít moc dobrý staty, koukejte, jak hraje, jak tam čupí. Já nejdřív myslel, že to bude nějaký dobrý hráč, co to trolí, ale hraje úplně divně. Jako, myslím si, že nebude mít moc dobrý statistiky. A on to už lívnul, on už tady dokonce není ani na serveru, WTF? OK, našel jsem jeho profil, byl updatenutý před 2 dnama, tak schválně, jak na tom je. Hoši, týpek má win rate 2,6%, což je fakt málo, to znamená, že třeba 1 ze 40 her zhruba vyhraje. V téhle sezóně tak je platina 3 a v píku byl platina 3. Abych řekl pravdu, tak si myslím, že ten týpek na tyhle statistiky hrál. Každopádně rovnou, už tady máme dalšího, jmenuje se King Yunan, tak schválně, ten má na naší mapě 1100 kilů, hoši, 1100 kilů má na téhle mapě, tak to bude nějaký najeťák, ne? Hej, tady mu dám, OK, on jde druhou stranou, hej, jo, tenhle ten týpek bude dobrý, kámo. Kdybych si měl typnout jeho rank, tak si myslím, že bude mít třeba, že bude mít tak druhý nejvyšší rank, něco takovýho. OK, má do bílých, 93 do bílých jsem mu dal, to znamená, že má třeba 7 HP, kámo, možná míň, na jeden hit je týpek. OK, let's go, je dole, ale musím říct, že fakt hraje dobře, jako. Tak jdeme s ním na druhý kolo, aby jsem jako víc zjistil, jak dobré je. Já se teďkom budu možná víc soustředit na to, jak hraje. O, OK, to jsem zahrál hrozně. Mám high ground? Jo, aha, pozor, on používá parkour, což je, že jo, dobrý, samozřejmě. OK, dostal hit, má do bílých. Má hodně velký high ground, sprejuje mě, je teďkom ve velký výhodě, jo. OK, za 26 jsem mu dal dobrý hit. Používá i snipu, jo. Na jeden hit je podle mě, kámo. Když mu dám nějaký dobrý hit, tak je na jeden hit. No. A to bych se musel trefit. Za 32, jako hodně si drží ten high ground. Nice, OK, Yoshi. Je dole. Každopádně, jako určitě bude mít vyšší rank než ten minule. Každopádně předtím, než se vydáme dál, tak vám ukážu, co mi poslal můj dlouhodobý partner Steel Series. No jako první tady máme tuhletu mega giga obrovskou, ale fakt v obrovskou podložku pod myš, která se jmenuje SteelSeries QCK Prism Cloud. No a na tom podsvícení je hustý, že ve SteelSeries programu GG Engine si můžete nastavit doslova, jakýma barvama to má svítit. No a mně je momentálně líto si to dávat na můj setup, jo, protože plánuju se stěhovat a plánuju si dělat nový setup. No a tuhle tu podložku by jsem si tam dal hodně rád a zbytečně si tady nechci teď špinit. Jako další mi poslali i tady tuhle tu mini podložku, která se jmenuje QCK Edge. No a měla by být udělaná z nějakého hustého mikrovlákna, že na ní myš strašně lehce klouže, což je pro mě super. To se bude do Fortniteu hodit, ale radši dám přednost tý velký, jo, protože já mám malou sensku, takže tohle to pro mě není úplně optimální. Jako další tady mám tyhle ty dvě Aerox 3 myšky, které jsou mega lehký. Já jsem si vybral tuhle tu barvu, takže s touhle tou momentálně hraju. No a klasicky tyhle ty myšky mají taky RGB a taky se dá nastavit v GG Engineu, kde si každopádně můžete nastavit i citlivost a další nastavení, které by jste si na téhle myši chtěli změnit. Další věc, co tu máme, tak tady na nás kouká a není to nic jiného než mikrofon. Já jsem doteďka nevěděl, že SteelSeries mají vlastní mikrofon. No a tenhle ten mikrofon se jmenuje Alias Pro. No abyste slyšeli, jak zní, tak právě teďkon na něj přepneme. No a právě od teďka mě slyšíte na tomhle tom SteelSeries Alias Pro mikrofonu, který si myslím, že za tu cenu má fakt dobrý zvuk. No a co jsem na něm fakt ocenil, je to, že když si ho objednáte, tak v té krabici vám přijde veškerý příslušenství, co byste mohli potřebovat. Doslova tady na to máte držák, máte tam XLR kabel, máte tam dokonce i takovou zvukovku, že sledujte, jak ta zvukovka vypadá. Za mě to je úplně hustý prostě, že si koupíte mikrofon a máte tam všechno, co potřebujete. Každopádně tenhle ten mikrofon jde taky nastavit v programu od SteelSeries, který se jmenuje Sonar. No a můžete si tam nastavit, jak chcete, aby ten mikrofon byl znít.
No, tenhle ten mikrofon zatím můžeme šoupnout pryč, no a to by nebyl Steel Series, kdyby mi neposlali klávesnici, poslali mi totiž Apex Pro Mini Wireless, jo, na tuhle klávesnici nepotřebujete kabel, ale já si ji momentálně nabijím, protože ji mám vybitou a můžete ji takhle krásně přes USB-C nabíjet, no a nabitá vydrží fakt dlouho, no a tohle je už je pravděpodobně ta nejlepší klávesnice na světě, jo, používají plno profesionálních Fortnite hráčů, já na ní hraju taky hodně často, protože mám tady doma její starší verze, no a co je na ní hustý, je to, že má na celém světě úplně ty nejrychlejší switche, tahle klávesnice má 11x rychlejší switche, jak normální mechanický klávesnice, což je úplně hustý, no a v programu od SteelSeries GG Engine si můžete nastavit, jak chcete, aby tahle klávesnice svítila, no a zároveň, jak moc musíte mačkat klávesu, aby se aktivovala, což já fakt hodně oceňuji. No a nakonec jsem dostal tady tenhle ten obrovský a těžký balík, ve kterém jsou repráky, které se jmenují SteelSeries Arena 9. No a já mám v plánu můj setup předělávat, takže zatím rozbalovat nebudu. Každopádně tyhle repráky by měly být úplně libovej zvuk. A hustý na nich je, že jsou složený z 5 repráků a jednoho subwooferu, což kámo, tohle prostě musí znít dobře. No a já se těším, až se je rozbalím, vyzkouším a zahraju na nich třeba Fortnite. Každopádně tohle bylo všechno, co jsem dostal, já SteelSeries strašně moc děkuju za spolupráci a my jdeme zpátky k videu. Jonan, takhle se jmenuje. A tenhle týpek má profil privátní, on má nastaveno, že nemůžeme vidět jeho statistiky, kámo. Bohužel no. Schválně hoši, tipněte si, jdou do komentářů, jaký je rank tenhle ten týpek má. Já si myslím, že to mohl být klidně nějaký elite nebo champion. Ok, napojil jsem se k nějakému týpkovi, ten má na naší mapě 223 kilů dohromady. Dokonce víc jak já. No a jdeme s nimi na fight, kámo. Okej. Jako nevypadá, že by to měl být třeba Unreal nebo něco takového. Jo, vypadá, že to je takovej, řekl bych, možná trošičku nadprůměrný hráč, jo. Dali jsme mu teď dobrou čavku, takže z toho jsem moc nepoznal, jak dobrý je nebo není. Tak jdeme ještě na jeden. Já teď schválně ho nebudu úplně rašovat, aby jsem ho rychle neeliminoval. A budu spíš jako tak načil koukat, abych jako věděl, co je za rank, abych se jako typnul. Mě baví to typování, kámo. A vy, co koukáte na tohle video, tak můžete typovat se mnou. Jo, ježiš, to jsem 5 editů čouknul. Okej, okay, za 31, to mu replacenu edit, okej, okay, za 93, nabejtíme ho, hoši, sledujte, jak vystřelí do mý stěny. Ha, boom. Okej, okay. No, jako možná to bude nějaká platina, týpek se jmenuje J podtržítko K2013, takže je možný, že mu je 11, kámo, když má v niku 2013. Tak schválně, okej, okay, hoši, tady ho máme načtenýho, no a jeho rank je momentálně platina 1, takže jsem to uhodl docela a win rate má 8%, což je docela dobrý a KD má 2, to je hodně dobrý, kámo, a má tady podle Fortnite trackeru nahráno 206 hodin, což není úplně málo, ale není to taky nejvíc, jako myslím si, že na to, kolik má hodin, hraje tak nějak jako v pohodě tenhle ten boreček. No, ale my pojďme najít někoho dalšího. Tak, proti nám je týpek, který na téhle mapě nemá ještě ani jeden kill. Ani jeden kill ten týpek nemá na téhle mapě. A hej, spamuje mě hned na začátku. Tak, ok, pojď férový 1v1, kámo. Tak, hej. Co dělá? Hej, to je... Ne, to je podle mě nějaký úplně random týpek, který tuhle mapu našel úplně náhodou a vůbec neví, jak se 1v1 hraje. Ok, tady si upgradí zbraně týpek. To jsme mimochodem na tuhle mapu i přidali, jo, jsou tady i chapter 5 zbraně, s kterýma já dokonce i teď celou dobu hraju. Tak počkám ho hrát. Ok, ok, že by už šel konečně fightit normálně. No nevím, jak tady skáče divně. Ok, let's go, ši. Normální fight už tady s borečkem máme, tak jo, paráda. Tak schválně, ok, 90 asi neumí, nebo. Ne, podle mě to je fakt nějaký úplný random, který 1v1 nikdy předtím nehrál, hoši. Podle mě tenhle týpek ani nikdy nehrál rank hry ve Fortniteu. Já se ho jdu schválně vygooglit. Tak, tohle to je on. Win rate, hoši, má 1,3%. To znamená, že zhruba vyhraje třeba jednu hru z 80. KD má 1,8, což je dobrý. Nahráno má jenom 7 hodin, tak to se nedivím, kámo, že neví, jak se hraje 1v1. A je unranked, dokonce nemá ještě žádný rank. No a dohromady hrál třeba nějakých 70 her jenom ve Fortniteu. Tak to chápu, kámo, že neví, jak se hraje 1v1. To úplně chápu. No ale já jdu zase proti někomu jinému. Tak, teďko máme proti sobě nějakýho tryhardera docela podle skinu. Tak jo, já už mám připravený všechny zbraně, mě se totiž uložili z minula. Tak co, kámo? Týpek má na této mapě 39 kilů, což není úplně nejvíc, ale tak hrál už tuhle mapu někdy předtím. A není úplně špatný, jako docela tady něco staví.
dokonce zkusil obskok. Dokonce mě teďko nechtěl i boxnout, kámo. OK, má docela dobrý edity. Musím říct, že má docela dobrý gameplay jako tenhle ten týpek. Já tady nehraju úplně naplno, protože ho jakoby proskoumávám. Já tady to editnu. O, jsem ho chtěl překvapit, bohužel. Tohle editne dolů, že jo? OK, ne. Je docela i nepředpovídatelný. Což je dobrý, každopádně. Proč jsem ho dal na jeden hit? On měl možná low. Nevím, nepamatuju si, možná jsem mu dal nějaký hity předtím. Tak jo, jdeme na druhou 1v1 s ním. Já teďko budu hrát už trošku líp. Mám to editnout nebo nemám? Udělám takhle fintu, let's go easy. To nečekal, kámo, ale hele, myslím si, že tohle by mohl být teoreticky i unreal jako. Jo, protože být unreal není úplně něco mega giga. Jo, je to cool být unreal, ale není to úplně zas tak těžký. A prostě někdo, kdo jako trošku to zatryhardí a není úplně špatný, tak by to mohl dát. A já si myslím, že ten týpek není zase úplně nějaký profesionální hráč, ale myslím si, že nadprůměrný za mě. Jo, že hraje Fortnite velice dobře. No, porazil jsem ho zatím 3-0 a jdeme si ho vygooglit. Tak, máme ho tady. Win rate má 3%, má nahráno skoro 600 hodin, což už je docela dost. Má dohromady 6,5 tisíc killů. No a rank tuhle sezonu momentálně je champion. A jeho nejvyšší rank je taky champion. No, úplně jsem to neuhod, ale věděl jsem, že bude mít nějaký z těch lepších ranků. Tak, máme tady někoho jiného, který hnedka po mně zase střílí a tohle vypadá už na hodně velkýho tryharda. Na téhle mapě má 2000 killů. Tohle je možná týpek, který by mě teoreticky mohl porazit jako. Tak uvidíme, jak dobrý bude nebo nebude. Každopádně teď má free hit zapade, na to si nedal pozor. Jako nevypadá, že by to byl zase nějaký profesionální hráč, ale nevypadá taky, že by byl špatný. Tomu replacenu, dám sem trošku spray, dali jsme mu za 28, je pode mnou. Tak teďko má možná high ground. Ne, nemá, kde je? On to někde kempí v boxu. Jo, tady kempí v boxu, jo. Takový hráče moc nemám rád, co kempí takhle v boxu. Ale nice, dali jsme ho. Jako, hele, myslím si, že bude mít vyšší rank jak platinu, kámo. A on to lívnul hnedka. What the fuck, proč to lívnul hned? Jelikož si nepamatuju přesně, jak se jmenuje, tak jsem se podíval do replaye. No a jmenuje se APX podtržítko Zekros83. No a má win rate 3%, to je takový klasický. Nahráno má 260 hodin, čekal jsem víc podle těch killů, který na té 1v1 mapě má. On reálně podle mě víc hrál tuhle 1v1 mapu, než hrál třeba Battle Royale, kámo, což velice cením, jako 2000 killů mít na mojí 1v1 mapě. Fakt hodně, kámo. No a jeho rank momentálně je Elite a jeho nejvyšší rank je Champion. Takže na to, kolik má ten týpek nahráno hodin, tak si myslím, že je ve Fortniteu fakt dost dobrý. Každopádně, tohle je pro tohle video všechno. Pokud byste chtěli nějaký podobný videjko, tak mi ho napište do komentářů, dejte like, odběr a mějte se hoši, čus.